Tak krásný večer všem, slyšíme se, kluci. Ahoj, ahoj, zdravím. Taky zdravím a slyším. Tak jo, tak já vás tady všechny vítám u našeho prvního playoff vysílání z hokejové metropole. Dneska se budeme věnovat pochopitelně sérii Sparty s Třincem, kde Sparta včera urvala tu jednu výhru v Třinci a vede 3-1 a bude mít v pondělí možnost to ukončit. No a pánové, já teda jako nějak, až bychom to nějak uvedli, tak co zatím říkáte na sérii? Jsme spokojení? Já bych řekl, že můžeme být. Tak Patriku, začni. Máme radost, Vincente, určitě máme. Slovy klasika. Já samozřejmě mám taky radost a upřímně jsem to nečekal po tom, co včera Třinec teda otočil zápas, ale díky bohu, že se tam Míša Řepík zjevil, no, na tom kruhu a tečoval tu střelu teda. Ale zatím je to hodně daný spíš takovýma náhodama, takovýma malýma věcma v té sérii, který rozhodují ty zápasy. Když si to vlastně vezmeš, tak ta Horákova drážka v tom druhém zápase, pak tady ta Tedžiho Řepíka na 3-3, je to zatím prostě o malých detailech, který zatím Spartě 3krát vyšly. Ale upřímně hodně komický, teda je, hodně komická je ta statistika, vlastně podíl toho vedení v zápasech procentuální, kdy vlastně Třinec nás v uvozovkách v této statistice docela válcuje. Ale statistika procent vedení v zápase jak si asi nerozhoduje úplně o tom, jak se série bude vyvíjet a díky bohu, že jsme se nenechali moc vykolejit těma třineckýma vedeníma. Věřím tomu, že třeba minulý rok nebo 3 roky zpátky prostě každý to playoff by si Třinec jako nenechal utíct to vedení po druhé třetině a dál. Jako já si upřímně nedokážu představit, že bychom ještě před rokem byli schopni takhle ty zápasy otáčet. Já si myslím, že ten tým prostě nebyl tak silný v hlavě tou dobou a že bychom se prostě psychicky úplně zbořili. A teďka, jak se říkal, my jsme vedli 8% času a máme prostě 3 výhry, což je skvělý. A potom, i když prostě prodáme o 2 góly, tak se nevzdáme, nezboří nás to a prostě jdem si pro to vyrovnání, pro ten obrat. A fakt jako mám pocit, že ten tým má i tu mentální sílu, která tomu v předchozích letech dost chyběla. To tomu samozřejmě chyběla, ale zase když se podívám na rozdíl oproti minulému roku, tak jsem čekal to poučení o něco větší. Furt to není tak jednoduchý, jako s Třincem to asi teda nebude nikdy jednoduchý, nechci podceňovat Třinec jako takovej, ale spíš jsem čekal, že po minulém roku to se teda ukáže asi nejspíš teď, v tom 5. zápase, jak moc jsme se poučili z toho minulého roku, kdy se teda se stala jako tragédie, nebudu vůbec připomínat, protože nám to připomíná každý komentátor a expert každým zápasem, ale víme, kam tě mířím samozřejmě. Díky za PTSD. Jo, tak to jsou malé věci, tohle. No, teďka jsem úplně otrajal náladu, teďka jsem úplně blbě mluvit, ach jo. Ale spíš jenom já bych rád dodal, jakoby, že on hlavně i ten jeden tým, o kterém mám zakázáno mluvit, jak se o něm vyjadřují běžně, tak i on je začíná být docela přestárlej, když se podíváš na ty jména. Sparta má zase zkušenější tým o něco, ale myslím si, že na toho soupeře Sparty tak už dolíhá i to, že prostě bude muset hříznout do toho kádru a hodně silně. Když se podíváš na ty jména, tak tam máš Marcinko 36, Vrána 39, Růžička 39, Nestrašil 34, Hudáček 34, Dravecký 39, pak takový ten jeden obránce 35 let. Není to úplně nejmladší a budou do toho muset říznout. Máro, vypadlo ti to? Dobrý, jsem zase zpátky, já jsem tady jenom couklik. Všechno v pohodě. Jo, a jako Patrik má pravdu, no, že ten Třinec už přijde takovej jako přestárlej a myslím si, že už by to taky jako měli pomalu přestat. Třeba jako Růže se mi vůbec nelíbí, ten přijde, že ten už prostě letos už fakt to jako není dobrý a nemyslím si, že by měl hrát tu přesilovku jako upřímně, protože tam to není v pohodě už s ním. Oni to říkají i fanoušci Třince, že jo? Jakože i fanoušci Třince si stěžují na to, že hraje přesilovky, že tam vůbec je letos ještě teda, co jsem tak jako četl a slyšel od některých. I od jednoho dobrýho teda kamaráda z Třince, co mám, tak jako říkal, že jako tam jsou s ním silně nespokojený už letos, no. No jakoby, já bych se ani nedivil, kdyby třeba ten Růžička byl jako 13. útočník v to pondělí, protože ten 13 to musí urvat a on fakt jako jim nepomáhá.
Otázka Tak vidíme no. vlastně letos Třinec, který je asi nejpomalejší za poslední roky, že jo? Že jak Jo, se to je pravda, projevuje a oni to teď už hrajou jako fakt reálně jenom jako na zkušenost a hrajou to jako na chytrost, kterou oni furt mají a jako mě teda v hlavě fakt ten Třinec furt trápí a i přesto, že vedem 3-1, i přesto, že jsme ty zápasy uhráli teda jako infarktově, co jsem absolutně nezvládal, tak furt ten Třinec mi tady v hlavě leží Jo, a furt určitě. vím, že 3-1 po minulém roce neznamená vůbec nic. Jako. Jo, já to vidím stejně. A myslím si, že jestli fakt chceme postoupit, tak musíme vyhrát v to pondělí, protože i ten 6. zápas v Třinci, i ten 7. zápas v Praze by byl strašně těžký. Já tam nechci, Jo, v ten pátek, já tam nechci. A jako Ale- on je to jako hrozně jako špatný, že jako je to 3-1 a my jsme furt jako ve stresu trošku, ale je to prostě Třinec, tam to jako asi už jiný nebude. To je jedině dobře, že je tam stres. Nebo takhle, stres je špatně, ale musíš tam mít jakoby jistou obavu z toho, aby nedošlo k tomu podcenění, protože já si myslím, že pokud se stane to, co všichni chceme vidět, ideálně už v pondělí, tak ta další série bude mnohem těžší, protože tam budeš mít ještě silnějšího soupeře v podobě vlastní hlavy. No. Já si teda myslím, že kdyby Sparta byla ten tým, který ten Třinec konečně ukončil, tak jim to hrozně pomůže v té hlavě. Hele, tak ne nadarmo se říká, nebo ne nadarmo pár expertů řeklo, že ten, kdo vyhraje tuhle sérii, tak vyhraje titul, že jo. Samozřejmě nebude nic vyhranýho. Ale ten vlastně boom v té hlavě bude tak obrovský pro ty kluky, který třeba ještě i zažili ty série všechny teďkon, ty poslední, což je třeba Míra Forman, ten člověk je schopný potom těm klukům dát do hlavy to, že prostě normálně porazili tým, který neporazil nikdo 5 let. A udělá ti to hlavně hrozně velkou pohodu v týmu, že jo? Jo, no, tak to vidím podobně. Já bych se teda ještě Hele, teďka vrátil k těm předchozím můžu zápasům ještě? v tom Třinci. Jo, ještě, dobře, tak pojdej. Já jenom jsem chtěl navázat na to, že tam je ta potíž s tím postupem, tak tam se pak ukáže ta síla těch trenérů a odolnost těch hráčů s tou hlavou. Aby právě neskákali do těch stavů, kdy budou strašně na větvi, jako jsme to třeba kolikrát viděli v základní části, že to bylo hrozně lehkovážný, aby se ti to prostě nestávalo v playoff. Víš, aby tam nedocházelo pak ke zbytečnému podcenění toho soupeře. Jo, to máš určitě pravdu. Vidím to naprosto stejně. Já bych se teda teďka ještě vrátil k těm zápasům teďka v tom Třinci, k těm dvou. Co podle vás vlastně bylo jako taková ta klíčová věc, že to ta Sparta včera urvala? Jako díky čemu to bylo? Co byl ten zásadní moment podle vás? Ten obrat nebo jako celkově jako změna přístupu? Protože já mám pocit, že jsme na ně vletěli mnohem líp než v tom 3. zápase. Tak co podle vás bylo to, co rozhodlo? Hele, tak Za mě jakoby, přístup. Já si taky myslím právě, přístup určitě, ale když já se vrátím k tomu úplně jako k tomu 3. zápasu, tak za mě bylo strašně důležité, že jsme si dokázali, že v tom Třinci dokážeme stáhnout i 2gólový manko. Když jsme srovnali ze stavu 2-0 na 2-2. Sice jsme pak dostali hned góla na 2-3 a prohráli jsme už ten zápas, ale to nic nemění na tom, že ty kluci si z toho nejspíš teda podle toho, co jsem viděl, vzali to, že dokážou tomu Třinci srovnat, protože v minulých letech, kdyby Třinec venku, když jsme hráli, tak kdyby Třinec vedl 2-0 ve 3. a 1-0 ve 4. zápase, tak bychom z toho neměli ani bod. Letos z toho máme bod, jsme poučený, víme, že dokážeme i nepříznivý stav utkání jako proti Třinci otočit a díky tomu vlastně teďkon můžeme být zase silnější v té hlavě a za mě teda rozhodl ten gol Řepíka, no jasně, no. Míši Řepíka gol rozhodl v tom 4. zápase jednoznačně. Tam se už ani nemusíme ve finále bavit o tom, jestli to byl nebo nebyl faul na Krejčíka, protože to faul byl. A spoustu lidí říká, že to bylo přihraný, že to bylo přiskočený. Vypadá to tak v tom záběru samozřejmě, ale já bych vám jenom chtěl říct, že jsem hokej hrál 16 let ve Spartě a když seš v plné rychlosti a frajer tě zahákuje za ruku a otočí ti tělo vlastně o 180 stupňů, tak prostě se neudržíš na těch bruslích, neudržíš se prostě. Jo, přesně. A já jako hlavně nechápu to vyjádření toho Ondry Kovaříka a Zdeňka Motáka, že jako řeknou sporný moment, jako
ten Ondra Kovařík. Sporný moment řekl jenom Kovařík. Moták řekl, že to bylo vyloženě ale ten Ondra Kovařík je prostě každý den na bruslích, když on přece tohle musí vědět, že když dostaneš takhle hák pod rameno, že prostě jako tě to rozhodí. Trash talk. Tohle je typický trash talk, ve kterém byl mistr třeba Šéf. No ale to není trash talk, to je prostě hloupý, když tohle to řekne. Ale jako Šéf říkal podobný nesmysl, že jo, vzpomeň si na to, když v té sérii s Libercem v té finálový, tak mluvil o Jandačovi, že jo, jako myslím, ubrečená paní Jandačová a podobné věci. Jo, a on pak něco říkal, že má šedivý vousy, nebo něco takový, jako nějaký jako úplný nesmysl o něm říkal, ne? No jasně, a to k tomu patří, že? Vem si třeba Pešán je taky byl mistr toho, že prostě říkal nějaký úplný nesmysly na tiskovkách, jenom proto, aby se mluvilo o Pešánovi a ne tolik o hráčích. Já bych teda ještě řekl, že trenérům celkem vyšel ten krok s tím Tkovým. Já jsem to teda vůbec nečekal. Já byl fakt jako překvapený, když jsem viděl tu sestavu. A já jsem ale dostal infarkt a PTSD z minulého roku, přímě. No ale jako, já bych řekl, že jako podržel, protože na tom konci té třetí třetiny tak tam měl dost důležitý zákroky, i když teda dostal 2 góly, tak jako mohli dostat ještě další a podržel ten tým. A hlavně jako ten klíčový moment byl ten zákrok na toho Hřehorčáka, že jo, ten samostatný únik, že to prostě chytil. Podívej se na to prodloužení, co chytil tomu Hřehorčákovi, no. Jo, přesně. Takže já bych řekl, že to vyšlo, no. Jo, a myslíš si, že bude chytat Kořenáře zase v pondělí? To já bych ho tam dal. Jako, protože jakože vítězná sestava se nemění. Jasně, oni můžou mít domluvený cokoliv, kluci, že jo? Přesně, co když to jako fakt měl domluvený, že si Kořen jeden zápas odpočineš. A on jako, mně se ten Kořen furt jako asi líbí víc než Kovi letos. A OK. Jako jo, dostal blbý góly, dva mezi nohy v tom třetím zápase Kořen. To si jako nebudeme chodit kolem horký kaše. Neměl hokejku tam, kde měl mít. To řeknu i jako člověk, který byl útočník a nebyl golman. Jo, určitě. A prostě říkal to, myslím, i Roman Málek ve studiu, že prostě neměl hokejku tam, kde ji měl mít, no. No a když se na to kouknem, tak jako ty první 2 zápasy doma, tak měl 89% a 96%, což nejsou vůbec špatný čísla, že jo. Takže já bych ho tam osobně dal v pondělí Kořena, kdyby to bylo na mě. Uvidíme, co trenéři. Já nevím, hele, ať tam dají kohokoliv, hlavně ať tě porazíme. No jasně, no. Jo, ten, kdo se líp vyspí a vyhrám. Prostě. Já už nehodlám ve středu koukat na hokej. Já budu koukat na hokej, ale budu koukat na sérii Hradec z Boleslav ve středu. Koho bys dal do branky ty, Patriku? Kořena, jednoznačně. Už vzhledem k tomu, že prostě Kovář musí mít v hlavě jako bez pochyby ty série předchozí a ten Kořen tam jde vlastně jako čistý člověk, že jo? To je jako... Možná jako by natolik zkušený, že právě by mohlo být dobře, že má v hlavě ty minulý nezdary. Hele, a on je v hlavě odolnej, ten člověk. Kdyby měl, tak se mu loni nestane to, co se mu stalo ve Švýcarsku, že jo? Já si třeba myslím, že loni to byla chyba, že jsme to nechali všechno na Kovim. Že třeba ten čistý zápas v tom Třinci tam klidně mohl Kořen. A je super, že tohle to prostě nenecháme na jenom golmany, protože ty, když máš 2 úplně skvělý golmany, tak toho musíš využívat a je super, že to děláme. Ve finále to je věc, ve které jsme se třeba poučili, ve které se trenérský štáb asi poučil. To musím uznat, že jo. A hlavně máš 2 úplně rozdílný typy brankářů, že jo? Když se podíváš na Kořena, tak to je brankář, který ti udělá tu výhru. Ale nebude ti dělat za cenu nějakých zázračných zákroků, aby byl v té, jak se to jmenuje, ta soutěž o ty momenty kola. Zlatá helma. No něco takového. Asi, nevím, ale pak tam máš Kováře, že jo, který ti bude dělat fantastický zákroky, ale jako máš v hlavě ty předchozí série, že? A pak tu máš Kořena, který je v tomhle čistý. Víceméně, jakoby ty víš, že je na něj spolehnutí, že on ti ten 1-2 góly dostane, ale zase, když to budeš potřebovat, tak on ti udělá zákrok, nebude to vypadat hezky na kamerách, ale udělá ti ho. A to je ta Kořenová výhoda. On to prokázal i v repre. On ti prostě vyhraje ten zápas. A i ten tým s ním přijde, když je v brance ten Kořen, tak mi ten tým přijde sebevědomější. Jo, to vidím úplně stejně jako ty, no. Ale to se neukázalo v tom 4. zápase, že jo? No, tak ten 4. v 3. teda spíš, ne? Ale to byl takový... Ten rozdíl mezi těma 2 zápasy, že se to moc neukázalo teď, jakoby v tom sebevědomí. Ten 3. zápas, jako tam jsme prostě nakupili blbý chyby v obraně. Je fakt, že v playoff jako hráč prostě tobě je úplně jako, když to řeknu blbě, tak tobě je úplně uprdele, kdo ti chytá. No. Ty prostě stejně tomu golmanovi chceš co nejvíc pomoct
a Rubeš prostě dozadu takovým způsobem snaží se blokovat střely, což teda zatím z toho jsem mírně zklamanej. Sice na nás tolik střel nejde, ale jakože zatím, že by tam byla nějaká extra velikánská obětavost, krom teda toho druhého zápasu, nebo kdy to bylo, co jsem viděl, tak jako jsem to zatím jako moc neviděl, tu obětavost, a třeba Třinec je v ní daleko lepší, kdybych měl něco vypíchnout. Jo, když už jsme u těch bloků střel, tak mně se hrozně líbil ten gól v té přesilovce, jak ten Aaron tam má ten puk na tom kruhu, ten nedomlel, čeká tu střelu, už tam prostě leží na zemi a Aaron tam pošle Horinkovi hezky na dorážku, to byl krásný gól. No to jo, protože on si nedomlel, podle mě vzpomněl na ten třetí zápas, kdy to tam prostě Irving, tomu to bylo jedno, ten byl už v podstatě za brankou u čáru a prostě tam se tady poslal na toho golmana, že jo. No jasně. A byl toho, ne, vlastně to ne, to bylo doma, to bylo ten Roman Horák, to byl ten druhý zápas. No ale jako fakt, když má ten Aaron ten puk na tom kruhu, tak ty prostě čekáš, že to napálí, že jako vždycky, a on prostě udělá toho, mně se to hrozně líbilo, byl fakt jako krásný gól, to mě úplně potěšilo. Když už teda jsme u těch gólů, tak co říkáte zatím na náš útok? Já mám pocit, že občas nám trošku drhne přechod modrý čáry teda, ale jako vyhráváme, takže góly dáváme. To je třinecký hokej, že jo? Prostor pro progres, no. Jo, je to třinecký hokej. Mně přijde ten útok hrozně nesebevědomý teda, oproti základní části. Ale že jo, veď. A přitom v tom prvním zápase tam vlastně jako 3 góly v tom prvním byly jako rychlej vstup do pásma a gól, že jo, Chlápa, pak Hitchman a pak, že jo, Sob v prodloužení. No jasně. Ale pak už jako v ty další zápasy už to není taková sláva, no. Jakmile se proti Třinci dostaneš do pásma, promiň Patrik, už já ti do toho skáču, ale jakmile se proti Třinci dostaneš do pásma a chceš držet nějaký soudržný tlak, tak ten tlak musí vypadat tím způsobem, že ty hráče unavíš a musíš hrát třeba ve druhé třetině, někdy nestihnou vystřídat. Jinak vlastně, anebo je něčím překvapit, jako jsou přesně ty rychlý přechody, kdy jsme dali z toho 3 góly v prvním zápase. A já jsem si kolikrát všimnul ještě u toho, že když měli ty beci, tak hodně chyb se stalo z toho důvodu, že ten útočník nebyl v plné rychlosti, jo? Že on si tam tak nějak jako kroužil, tak nějak jako čekal, že to dostane na hokejku a že to jako rychle někomu dá z jedničky, no a tam už byl dostoupený, protože prostě najel do 5 lidí, kteří stojí na modrý. V tom standardním rozestavení, ale ty jako v tuhle případě potřebuješ buď to zavíst za červenou a hodit to dozadu a jít proto rychle, protože jejich obránci nejsou rychlí, ty dokážeš přebruslit na pár metrech, kort v tom, jak je útok Sparty složený, a nebo prostě to musíš řvát na to, že tam postavíš toho Hrabíka před kasu a že to budeš střílet třeba od vlastní modrý, když to chceš překonat a nejde to tou kombinací a budete chodit do kacetla, ale zase budete riskovat to, že to bude hodně bolet a že budete hodně hazardovat s těma trestnýma minutama. Jo, a když jsme u toho Hrábě před tou bránou, všimli jste si toho Moravčíka na té sloně včera při té powerplay? To udělal už ve Vexie, nebo ve Vechě. Tam dával dokonce góla. Tak to ani nevím. A to fakt jako ten Kasl přesně nemůže vidět nic. No, já myslím si, že to bylo i s Jurčinou chvilku občas, že se tam dostával. Když byl Jurčina ve Spartě, který byl ještě větší a silnější, tak on tam občas byl taky. To si třeba vůbec nepamatuju, upřímně. Jsi mladý člověk. A tak já si Jurčinu pamatuju, že? Ale nepamatuju si, že chodil jako před bránu. Každopádně já bych ještě k tomu útoku, tak mně se hrozně líbí Chlápa, protože fakt zase náš nejlepší hráč série už má 5 bodů a fakt jako dobrý střely, dobrý přihrávky, super na té přesilovce, udrží v tom pásmu ten puk a fakt jako z něj mám radost. A řekl bych, že zatím náš nejlepší hráč určitě. Jo, s tím souhlasím. A teda spoustu lidem se vůbec nelíbí třeba Špaček, ale mně přijde, ano, byl v Třinci u 2 nebo u 3 gólů, měl -2 snad, myslím, a že byl u 1 a u 3 soupeřových gólů. S tím, že teda jedna věc, on spoustu lidí nevidí to, jak rozdává kotouče. Ten Špaček má strašný přehled, kolikrát je schopný vlastně, když dostane puk jako v našem pásmu, tak je schopný sklidnit hru, když je potřeba vystřídat. V tomhle tom je jako naprosto božský. To jako... Ale jako... v tomhletom to musím pochválit. Ale jako on určitě má body, on má myslím 4 body, že jo? Už. No jako jo. On jako určitě má nějaký nedorazy. Třeba ten gol toho Marcinka na to 3-2 v ten třetím zápas, tak tam jako se mu to úplně nepovedlo. Ale on to vykompenzuje tím, že pak prostě v tom druhém zápase vezme puk a rozhodne zápas, že jo? A tohle zrovna byla jedna z těch věcí, na kterou jsem narážel, jako proč jsem byl tak jako proti tomu, aby tehdy přišel.
protože se to o něm vědělo, že Špaček má velký nedůslednosti při bránění a že v českém playoff prostě to bránění je nutná věc. Ale Stejně tak, jako to ve měl finále, řekni mi teď, jestli bys to vzal zpátky a jestli seš rád, že tu je. To mě zajímá. Ale na jednu stranu jo, protože jsem dal ten tlak z Chlapíka. Protože si vem, jak hráli Chlapík s Tomáškem a jak se zranil Tomášek a jak byl Chlapík pak poloviční na tu poslední účast party ve finále. Proti tomu Třinci tehdy, no. No a vem si, jak pak byl poloviční Chlapík bez toho Tomáška. Teď si Jako vem, jo, no. jak by to dopadlo, kdyby tady neměl toho Špačka, tak to prostě budeme se koukat na zákopovou válku z obou stran jako minulý rok a budeme se jako nějak modlit, aby jako něco do té brány spadlo. Takže jako jo, ale myslím si, že asi brzo stejně přijde taková ta doba, jako kdy jestli on bude pokračovat v těch výkonech, tak asi úplně nebude šance ho udržet, že přijde někdo ze Švýcarska a zase No ho tak on už přeplatí. má nějaký věk, ne? Já si myslím, že tady je 27. spokojený. Jo, takhle, tak to je ideální hokejový věk. Tak to se mýlim. No v tom, já si nemyslím, že by si pro ně někdo přijde, on říkal, že by se chtěl usadit, pokud vím. Jako jo, když přijde nějaká bezkonkurenční nabídka, tak jako fajn, dobře, ale podle mě by musela přijít NHL, protože tady v české extralize se teď už začíná platit podobným způsobem jako ve Švýcarsku, ve Švédsku, ve Finsku a tak dále a tak dále. Já si taky myslím, že ho tady budem sledovat aspoň ty 3 roky. A doufám v to, protože ten kluk 31 zápasů, 35 bodů, jako čau, ahoj, nazdar, to jsou parádní čísla. A to si ještě vím, že měl ten rozjezd pomalej, takže teďka má víc než bod na zápas v tom. A víme, kolik má plus minus? Tak to zase není úplně dobrá Ale statistika k tomu, aby se to... Já plus minus nemám úplně rád, ale řekl bych, že... No já ti to můžu najít. Můžu ti to najít. Můžeme to najít třeba podle nějakého kordy, který on by měl mít vysoce to. Najdeš to, Patriku, teda, prosím tě? Jo, tak mi dej pár minut, já to zkusím najít. Jo, jasný. A jak to na to k tomu Špágerovi ještě, tak já si fakt myslím, že každý Spartan je teďka rád, že ho tady máme. Že už Jo, jako za mě to byl nejlepší nákup Sparty za poslední dobu, jako. Jo, přesně. Jo, jako, když odmyslím Chlapíka tehdy, když je to odchovanec, tak jako se s tím počítalo jako třeba u Smejkala, že jo? Ale hlavně, že ten Špáger klidně může být klíčový, jako jestli budeme pokračovat ještě dál v tom playoff. Fakt tomu věřím. Tak hlavně jeho poslední dobrý povedený playoff bylo víme kde, že jo? Tak by bylo často změnit ve Spartě. Jo, to je pravda, no. A jeho poslední povedený playoff byl v Třinci, že jo, Špágrovo. Kde byl pod drillem Varadi. Je to tak. Tak on od té doby hrál vlastně jenom ve Frélundě, že jo, tam měl 8 zápasů, myslím, že 4 body a pak v tom Ambry tam to playoff ani nehrál, takže... No jo, ale to se zase byl v tom týmu, který byl jako jeden z nejlepších v Evropě. No jasný, jo. Ale já mu věřím, fakt mu jako věřím. Hlavně v tom Třinci tehdy hrál 3., 4. lineu, že jo, v tom playoff. A nepřišel mi tak výrazný jako teď. Ten byl podle mě dost rozdílový v tom Třinci už v té doby. Co jsem teda jako i četl od Třinečáku, že fakt byl jako docela klíčový na té cestě tím titulem. OK, mně to tak nepřišlo teda. Jo, já už je to pár let, já se taky úplně přesně nepamatuju, ale podle mě tehdy měl v tom playoff snad asi... on hrál proti nám to finále, ne, pokud vím. To už po mně chceš moc, Davide, sorry, ale fakt jako myslím, že měl... Já se chtěl kouknu, no. To by nám pomohla encyklopedie Honzy Homolky tady v tomhletom. Hele, Třinec, Michal Špaček, 16 zápasů, 14 bodů, jako, to je bomba. To je v pořádku, to je hodně v pořádku. U nás má ale víc. No, můžu to ještě vylepšit, víš co? No to by měl vylepšovat, to by měl. Tak doufejme, že na to bude mít více jak 3 zápasy. Jo. Vůbec o tom nemluv, ten na to bude mít určitě ještě spoustu zápasů. Ať mohl by jako v pondělí rozhodnout, víš co, to by jako se asi nikdo nezlobil. No, jako... Hlavně, když jsem dneska sledoval zápas třeba Energie s Karlovejma, Energie s Kometou, tak to byla taky dobrá defenzivní zeď od Komety, teda jako dneska v tom zápase, musím říct. To jsem jako taky viděl naposledy v tom zápase vlastně v tom 52. kole u nás, když se dostali do vedení 1-0 a pak to úplně zavřeli. Tak dneska to převedli teda ve barech znova a jako naprosto bravurně si to pohlídali. I když teda bary zlobili, ale jako dost solidní podívaná dneska na ten brněnský hokej.
Ale pokud bychom dali ten 13, tak se nám ta Kometa v tom semifinále rýsuje, co? No, rýsuje se krásný 2 dvojice se rýsujou. Rýsuje se Jo. Kometa se Spartou a Hradec s Pardubicema. No a tak třeba ještě někdo překvapí, víš co, v playoff nikdy nevíš. Ale to by byla fakt jako bomba. To by bylo samozřejmě skvělý. Ale- Nicméně nám by správně mělo být teda jedno, jako Spartě by mělo být správně jedno, na koho narazí. Jo, máme tady Třinec, v semifinále to může být Kometa, ve finále Pardubice. Dokázal by si někdo z vás představit těžší cestu letos za titulem? Ne. A ani si jako fanoušek se nedokážu ani představit lepší cestu za titulem, kdyby to tak fakt bylo. Protože to fakt jsou jako 3 nejméně oblíbený týmy na Spartě, že jo. To je Jako- pravda. To finále u Hradce, tak nebylo by to daleko. A zase tam máš malý sektor, máš tam sloup, že jo. To v Budějovicích taky, jak jsem No, to dneska je pravda. zjistil. Teda vlastně jako já to vím, ale nikdy jsem nestal za ním, vždycky před ním. Tak on je až za tím sektorem, že jo. Tam jako... Tam Ne, on máš... je jakoby ve prostřed toho sektoru, A- ten sloup. Ne. Tam V máš... horní části sektoru ve No až prostřed. jako... Tam máš jako sedačky a pak tam je ten sloup a pak tam možná je třeba jako jedna řada, nebo tam je prostě místo, kde se dá projít, ale není jako vyloženě... Nebrání ti ve výhledu, když stojíš dobře. To jsem si jako docela jistý, já jsem často stával nahoře v Budějovicích. Jo, tak Tam jako to asi dá. se to dá, to je jako asi úplně v pohodě. Každopádně, jakože co se týče sektorů, tak ani Třinec, ani Brno a ani Pardubice nám nedají dostatečně velký počet. Takže- Chtěl by to finále třeba s Vítkama, co, Davide? V Hradci klidně, klidně tak ve ve Vítkách Vítkovicích, lepší, ne? ale Vítky už jsou pryč, no co se dá dělat. Jako ve Vítkovicích finále by bylo super, že jo. No, Ale by byla veselka potom. no to... Hlavně... Já bych teda popošel asi dál. Pobyl bych No si klidně, trošku naši- povídej. No, Ale když už jsou ty- nenačítaj se mi ty statistiky. Jo, Tak já to pak asi zkusím nevím. hodit na to, na účet. A máme tu Jirku Vítka, ten by nám mohl najít statistiku plus minus špačka, ne? A tak proč plus minus, když spíš to korzy jsme chtěli, ne? Nebo tak, no. Mně se to nechce načíst na tom hokej.cz. Nevím, A jestli když vidím, že tady máme Jirku Vítka, který je největší specialista na statistiky a všeho možného vlastně, co znám, tak bychom ho mohli poprosit a trošku malinko využít. Tak ho popros. Už jsem to udělal, Jirko, prosím. Našel bys nám tu statistiku pro Míšu Špačka, prosím. Byli bychom velmi vděční. Já bych teda, když jsem u těch Vítkovic, tak bych u nich trošku zůstal, protože Vítkovice mají spolu se Spartou nejlepší přesilovky zatím v playoff. Oba mají 30%, což jako 13 přesilovek, 4 góly, 2krát Horinka, 1 Aaron a teď nevím, tyjo. A jednou ještě někdo, tak to je docela solidní, ne? Tím A se dá jednou ještě Kemilejnen včera. Jo, vidíš to. To jsem zapomněl. Ještě Kemi. Mimochodem to byla fakt jako hezká přesilovka včera, jak jsme si tam prostě rozpohybovali. to pak bylo jsme kolik si přes odbavili a minutu, pak ne? tak. Jim to dávali báčko. Cože? Přes To jsi minutu říkal? báčko? Jo, to fakt byla krásně sehraná přesilovka. Že jsme Nadlidsky defenzivní. že jsme No ne, unavili- oni čekali, že jo, oni čekali na správnou příležitost, protože on to říkal někdo v rozhovoru, tuším, že to říkal Kemilejnen přímo, že jako Třinec fakt skvěle blokuje a oni prostě čekali na správnou příležitost pro střelu, která bude dobře cloněná hráčema před Kacetlem a byla teda cloněná i vlastníma spoluhráčema Kacetla. Takže jako nám se to tam sešlo jako moc pěkně všechno, teda upřímně. Ale mě píše ten Jirka, co jsme teda chtěli za tu statistiku, Patriku, prosím tě. Ale nějaký korzy a tak ten vliv na spoluhráče v tom útočném pásmu. Jo, jestli bychom teda mohli poprosit tak od Špagra, na Špagra nějaký to korzy, ten vliv na spoluhráče v útočném pásmu. Kdyby to šlo, byli bychom moc rádi. Vyhrávky do šancí ideálně, protože já když se tady refreshu, ať už je to v Safari, v Mozile, v Chromu, tak mi to prostě na hokej.cz nejde vytáhnout, ty analytické data. Jo? Vidíš to, no. Internety nefungujou. Zlatá doba psacích strojů. Hele, ale teda ty přesilovky, tak já mám pocit, že jako je super, jak to zvládnem hrát i jinak, než přes toho Arona, že fakt máme víc těch variant. A i ta první, i ta druhá přesilovka fakt jako fungují skvěle a jako mně se to líbí. Kdyby to Vem si, že včera vyrovnala ne top 6, co byla na ledě, jako první v těch posledních 2 minutách, nebo v poslední minutě a půl, ale vyrovnala až ta druhá šestka, kde byl Řepík, Kousala spolu, že jo?
Jo, tak, ale tak to furt jsou hrozně kvalitní hráči, jo. Jo, ne, já neříkám, ale jakoby v úvozovkách to, co posílal Gross jako první, byla top 6. Já byl teda docela překvapený, když šel jako ten 6. útočník za toho Kovyho do hry Hitchman, to bych upřímně asi nečekal. No, tak proč ne? Přivádíš takovýho hráče, který loni měl v playoff snad jako jeden z nejlepších, měl ty statistiky, co se týče přihrávek do slotu a do šancí. No, měl ty přihrávky do slotu, no, ale zase jako neměl gól, že jo, můžeme se bavit o tom, co je důležitější. Ve Spartě za ty 4 zápasy už nastříhal polovinu Jo. branek, co dal v Pardubicích u Hradce za nějakých 27 zápasů. To je pravda. Ale no, škoda té spální šance v tom 3. zápase. To si myslím, že hráč jako Hitchman by prostě v takový okamžik měl proměnit. No. Ale co se Ne, ale týče to bylo přesilovek, hrozně Jo, těžký. jo. To bylo hrozně těžký, ten golman mu strašně vyjel a ten Jo, golman já mu to jako nevyčítám, že jo. ten golman to přečet, Hitchman tam jako neměl vůbec prostor, kudy to propálit, no. To by musel Kacetl udělat nějakou chybičku mezi nohama nebo tak. hlavně, jestli jsem to spočítal dobře, tak co se týče přesilovek, tak je to 13 přesilovek a 4 góly. To máš skoro každou třetí přesilovku, co ti skončí gólem. Jo, a Takže to prostě jako, na ten zápas si minimálně tu jednu myslíš využít, protože ono jich moc nedostaneš. Takže já si přeju v pondělí 3 přesilovky, prosím. Já chci 6. Ideálně, aby konečně někdo začal používat pravidlo 64 na filmovaný pád. Tak si myslím, jako, že Sparta bude hrát přesilovku od 2. minuty do konce zápasu. Pravidlo 64 na hráče s číslem 56? Na kohokoliv. Jako ono, když se podíváš na ten bluetoothový foul na Kacetla z toho 2. zápasu. Ale to fakt to bylo strašný, ne? Myslíš ten bluetoothový foul, jak projel no, ale Salomeky jako, kolem a no, on se tam jako, prohnul? Tam kolem té hráč, tam vidíš nějaký střed obraz, jak jako zakloníš hlavu a zvedneš... Ještě dostal hrazdu Salomeky na hlavu a šel von. No to je prostě, je to je tak nesympatický tohleto, ne? A kdyby tohle udělal prostě Kořen, tak já tady budu normálně naštvaný, protože to prostě to tam tak strašně nepatří na tohleto. Fakt, já to tak nemám rád, ne? Já si pamatuju, že Kovář udělal jednou něco, když potřeboval ukončit. Myslím si, že to bylo v té čtvrtfinálové sérii s tím legendárním zápasem, kdy Sparta měla nějakou tu hrozně dlouhou přesilovku v té druhé třetině, jak z toho nedokázala ani vystřelit, jak si tam Kempný vyměňoval s Řepíkem tehdy ty puky a nevystřelili z toho. Jak to pak Antoš hodnotil nějak ve studiu, že si tam jenom přihrávali z modrý na kruh. Tak zrovna, myslím si, že v jednom z těch zápasů tak Kovář udělal to, že jako lehce cítil uvolněnou helmu, tak ji pak prostě schodil, že jo, jenom aby přerušil hru, aby prostě dokázal tu hru přerušit a hráči mohli vystřídat. No, tak taky jako, no. A teda nejhorší je to polejvání toho Kacetla, to jako taky úplně nemám rád, no. Mně to nevadí, jako on si za to může sám, hele. Ale já chápu... Někde jsem četl, že nebude chytat suchej prý pondělí. Ne, ale jako já chápu emoce, já chápu, že si prostě ho nemáme rádi, že jsme není naštvaný v ten moment, ale prostě polejvat toho golmana, jako... Ne, já taky nejsem pro, tak to je to samé jako házet něco na led, házet něco na trestnou, když tam je někdo. No já jsem ale to je to samé jako házet 10 koruny. No já jsem koukal v zápise, že někdo jsem potom vyrovnacím gólu včera hodil kelímek na led, bylo v zápise v utkání nebo něco takového. Jo, tam házeli nějaký předměty, tam letěli na led, ale tak jako ty jsi byl včera v tom Třinci, nebo ne? Nebyl, já jsem byl v práci. No, taky ne. Ale tak můžou to ty hráči vyřešit jako ten, kdo to byl, Tomáš Andres v té druhé německé lize, s tím fanouškem, jak bylo to video. Nebo jako Nedomlel nakladně třeba. To si nepamatuju už. A teda ten Nedomlel, jak tam jako výjíždí do těch potyček, tak to je taky jako, teď to nemůže přece. A mi na to upozorní rozhodčí, on říká, že si na to bude dát pozor a on to pak udělá znovu jako... Hele, ono se ve studiu říkalo, nebo nějak to rozebírali. Já jsem poslouchal teda studio to je podle mě trestné. A oni to pravidla nemají ošetřený tohleto vůbec. V pravidlech to není ošetřený tohleto. To tam podle mě určitě je. Hele, já ti to přečtu, já to tu mám otevřený. Pravidlo 70 opuštění hráčské nebo trestné lavice. Bod 70,1 říká opuštění hráčské nebo trestné lavice. Hráč nesmí nikdy opustit hráčskou nebo trestnou lavici během šarvátky nebo za účelem zahájení šarvátky. Tak a když to poruší, tak jak je tam trest? Tam je osobní trest? Že nebo... on ve finále jako nic nevyvolal, že jo? Ale zapojil se. Ale, jako zapojil se, jede tam. Jako, OK, dobře, ale prostě to tak rozhodčí nevyhodnotili. Ale tady, v bodě 70,3 opuštění hráčské lavice, tak je tady
Přečtu celou tu pasáž. Hráči není dovoleno vstoupit na led během přerušení hry nebo na konci první a druhé třetiny za účelem rozcvičení. Hlavní rozhodčí oznámí jakékoliv porušení tohoto pravidla k příslušným orgánům k disciplinárnímu řízení. S výjimkou konce hrací části nebo vstoupení do hry dovoleným způsobem nesmí hráč za žádné situace opustit hráčskou lavici. Pokud je potřeba odebrat se během hry do šatny, v závorce a pokud je k přístupu do šatny potřeba jít přes led, musí hráč počkat na přerušení hry a než se vydá do šatny, musí se ujistit, že neprobíhá šarvátka. Prvnímu nebo druhému hráči týmu, který opustil hráčskou lavici v závorce nebo trestnou lavici, během šarvátky za účelem zahájení šarvátky bude uložen osobní trest do konce utkání. Jo, takže prostě nezbedník. No, z toho, co je na papíře, je jasný, že zebry klasicky nedělají, co mají. A z APK se k tomu klasicky nikdo nevyjádří nebo začnou vyhrožovat lidem do zpráv. No, já jsem teda neviděl nikdy teda trest za tohleto, upřímně. Hele, mám tady čísla na toho Špágra, jestli teďka tady teda chcete. Tak povídej ty statistiky. Ještě jednou moc děkujem. Od začátku ledna ve zbytku základní části nejlepší střelec a nejproduktivnější hráč Extraligy, 15+15. V počtu střel ze slotu 11. místo, v počtu přihrávek na střel ze slotu 4. místo, v rámci Extraligy obojí, že jo, až ta naše superlina, Špaček, Chlapík, Horák mají společně při hře 5-5, pokud jsou mladěčky 3, skóre 26. Což jako plus 14, to je fakt raketa, ne? To je bomba. Zaujalo mě ta produktivita. Hodně dobrý. Ještě jednou shoutout, Jirka Vítek, díky moc. Jo, on je Špáger dobrý, to byl výborný kauf prostě. Já jsem fakt rád, že to udělali i za ty peníze. Uvidíme, jak moc z toho bude mít radost Pražák na konci sezóny. Ale já zatím z toho mám fakt velkou radost. I vzhledem k tomu, že jsme ho podepsali na deal. Tak on od toho zápasu v těch Pardubicích, jak jsme vyhráli 5-3, tak až vlastně do včerejška bodoval v každém zápase, což to je přes 5 týdnů, to fakt. No ale od toho kupuješ, nedokáže, no. Od toho takového hráče ale kupuješ, aby ti udělal ten bod. Přesně. A to je to, za co jsem pak narážel. Vždycky, že ono je jedno, jestli budeš mít Špačka, který ti v 5 zápasech udělá 10 bodů. Ty potřebuješ Špačka, který ti z 10 zápasů udělá aspoň bod v 9 zápasech. A to je to, co ti dělá ten rozdíl. A zároveň máš to, co konečně dodává tomu týmu. A pak máš zároveň toho hráče, který si prostě v druhém čtvrtfinále 2 minuty před koncem se Veronej dostanu, vezme puk a rozhodne zápas. No jasně, a nebo si vem, že ten první zápas, kdy byl na ledě tuším 2 minuty a 42 vteřin, jestli to počítám správně, a má 1 asistenci. Jo. To byl fakt krásný začátek, tam je škoda toho vyloučení, protože já jsem si říkal, že jim dáme tak bůra minimálně, to fakt, jo. Jo, to vyloučení nás dobře spražilo teda, hele, to si budem. Když jsou těch vyloučení, tak já teda moc nechápu, že ten Špaček dostal 5 a pak Daňo včera dostal 2. To je takový... Údajně jako tam mělo jít o to, že... Jako intenzita tam asi byla u toho Špagra větší. To jako, a byla tam krev, že jo, protože mu asi přerazil nos tomu Adámkovi. To je jediný, čím to obhajujou. Že tam byla ta krev a u toho Formiče nebyla. Ale jako z toho, co se stalo Formanovi, i s tím, co to udělalo za osobu, tak si myslím, že jako tam ten trest měl přijít úplně stejný. Ale já si, jako, kdyby měli za tyhle 2 zákroky být stejný tresty, tak já bych se přikláněl spíš, že obojí je 2. Ale zase jako já mám rád ten důraznější hokej, takže nemůžu... No vzhledem k tomu, že nemůžeš dát 2+2 za krev, za faul loktem, můžeš dát jenom za vysokou hůl, tak nebo za dvojitý trest, když uděláš jeden a pak ještě druhý během výhody. Tady jde o to, že je problém, jak se posoudil Špačkův zákrok a měl se podle toho posoudit i zákrok vlastně Daňa. To já zase jako úplně nevím. Že jako, a tak to musel dát úder do oblasti hlavy a krku, že jo? Teď jsem to chtěl říct, že v případě úderu do oblasti hlavy a krku můžeš dát 2 minuty plus 10-minutový osobní trest za to, že si zasáhnul hlavu. A vyřešilo by to úplně všechno. Ten hráč by si odseděl 12 minut, bylo by oslabení, rozhodčí spokojený, hráč by se vrátil, hrál by
A takhle se měl vyřešit i ten zákrok daně. Pak je tu ale to, že ten zápas, kdy vyloučili vlastně Špačka na 5+ do konce, pískal ten samý vlastně pískal to Macebeak, myslím, první i ten čtvrtý, pokud vím. Jestli ne, tak... Ten první pískal podle mě Hrybik a někdo. Jo, Hrybik a jeden ten, kterýho jsem neznal. OK, jo, dobrý. Včera pískali Stano a Majzlík. No, tak to pískali dva rozhodčí, co nepískali první zápas, tudíž se nemohli opřít o to, že budou rozhodovat něco stejně. Jo, Hrybik a Zaliska ten první zápas. Jo. Zaliska, no, to jsem myslel. No, nevadí. Každopádně to rozhodovali jiný rozhodčí, to znamená, že se taky rozhodli nějak podle svýho, očividně mají radši tvrdší hru než pan Hrybik a tím bych to asi uzavřel. Ale ono můžeš hrát tvrdě, že jo? Můžeš ty hráči nechat se dohrávat, ale pokud nesmí se ti to zvrtnout. Zákrok, jenomže tady se to zvrtává, že jo? Každý rok se to zvrtne v něco podobného. A viděl si to před kolo, jak se dokázalo zvrtnout. Tak tady vidíš, jak se zvrtávají uznaný, neuznaný góly, fauly, tresty. Kuba Korejs na to měl úplně skvělou řeč ve studiu OnePlay. Jako to jsem chtěl někde vzít na mé křídlo na tabuli to podepsat. A to bylo jako fakt skvělá řeč. A já s tím jako souhlasím. Nevím, jestli to někdo z vás slyšel, ale ve finále, ve finále, já to tady zopaku, nikdo neví, za co a za jaký faul můžeš dostat bůra. Nikdo neví, kolik zápasů můžeš dostat. Nikdo neví, jestli to vůbec faul je. Hráči jsou úplně zmatený, jestli vůbec jako, co si můžou dovolit, ty nevědí, kam až můžou jít. A samozřejmě, že každý hráč chce využít toho, kam až může jít. To znamená, že v tom je akorát madlajs. Pak tam máš gol po odpískání, který ti uznají i přesto, že pískání bylo ještě než vůbec šťastný ten puk viděl, což mi přišlo úplně jako stupidní. Ten frér ho tam vyšťoural někde z betonu. Na kameře samozřejmě není vidět odkud, protože to furt měl v podstatě jako zasedlý, že jo, prdelí. A to je prostě, já nevím, kde se to ocitáme, ale letos je to rozjetý na nejhorší playoff jako rozhodcovsky, co já si pamatuju. Protože je to každý rok horší a horší. Ale tady je prostě největší problém to, že ten rozhodčí, když dá ten zápas to píská, tak pro ně je to hezky placená brigáda. Máš tam kolik, seš tam na tom zápase 5 hodin, máš za to nějakých 10 000, uděláš si 4 zápasy za měsíc a máš tady to, co má normální člověk za měsíc plat, že? Samozřejmě ty si z toho odečteš nějaký zdravotní daně, ale jako má to prostě jako dobře placenou brigádu ke své práci. A to je ten největší problém. Jako rozhodčí by prostě měl být plně profesionální, měl by fungovat pod svazem někde, měl by mít nějaký semináře, nějaký tréninky, nějaký video, aby to měli prostě jako standardní placenou práci, stejně jako hráči trénují v klubech, tak oni by se měli připravovat na to. A tím dostaneš na to, že tady budeš mít reálně i mladší a kvalitnější rozhodčí a nebudeš tady mít 40átníky nad hrobem, který jako sotva stíhají bruslit a pak to bude vypadat tak, jak to vypadá, že ti tady přijede rozhodčí, pan Gross se ho na něco zeptá a ještě o něm řekne, že je arrogantní. No, Grossova pravda se ukázala včera. Jo, to je pravda. Já bych teda jako řekl, my jsme prostě mistři světa, máme skvělou ligu, hráč nám tady z Kladna přes posledního týmu jde prostě do Detroitu. Máme tady prostě hráči jako je Červenka, Chlapík, Fleck, prostě tak skvělí hráči. A ta liga jde hrozně nahoru a APK by měla investovat těch rozhodčích, protože ta kvalita té ligy se strašně zvedá a ta kvalita těch rozhodčích zůstává stejná, což je prostě, to je hrozná škoda. Protože tu ligu to prostě jako ta úroveň se tak zvedá, ale pak tady prostě okradou bolku úplně, změní ten vývoj té série. Tak jako... Proto jsem toho názoru, aby se to zprofesionalizovalo, jak jsem říkal. Jo, přesně. Do toho, jestli do něčeho investovat, tak do těch rozhodčích. Protože ty ligy se tolik pomůže a pokud se tady pořád budou dít takové chyby, že prostě rozhodčí přihlídne, že měl jít Řepa včera na 4 minuty ven, že Třinec dá gól a potom se tam je Špágr podražený, Bolka se tady okrade, že se hráč se uzná úplně neregulární gól, kde prostě se ten rozhodčí pískne, ovlivní to ty bránící hráče, on tam někde po vteřině vyšťourá, pošle do brány, tak pokud se pořád budou dít takové chyby a děje se jich hrozně moc, pokud to budou lítat náhodný tresty, kde prostě člověk neví, za co ten hráč dostane stoku, za co ji nedostane, když ji dostane, tak neví, jestli dostane 1 nebo 10 zápasů, tak jako pokud se tohoto nezmění, tak pořád to bude prostě kaprliga. A hlavně člověk na disciplinárce, tak tam ti předsedá kdo?
člověk, který si odskočí jako z hlavy mezi tréninkama, mezi staff meetingem, tak on si odskočí na disciplinárku, zatočí si kolem štěstí, možná si bez dozoru státního notáře vylosuje z klobouku nějaký trest a pak se jako dozví, že je Špáger naštěstí nic, tamhle nebudu to říkat, z toho chlapce se s prostým příjmením, tak ten dostane napomenutí třídního učitele, který jako dostal snad každý z nás několikrát na střední. Tak jako co to je? To je Kocourkov prostě. Poslušně hlásím, že i já jsem ho dostal. No tak kdo ne, že jo. A tak ty jsi to měl za to, že jsi vylepoval ty spartianský samolepky na záchodech, že jo? Kež by za to. Mě to prostě mě je z toho smutno. Já když vidím jako neodpískaný evidentní faul nebo nějakou chybu rozhodčích, a ať už to poškodí Spartu, nebo ať to Spartě pomůže, mě je to prostě vždycky smutno, když to vidím. Ne? Ale mě vadí, když se jako na ty zebry nadává, když reálně tam ty zebry jako dobře, nevšimnou si jednoho malého faulu v základní části, dobrý, jako to jsem schopný tolerovat. Ale tady ti přijde playoff, klíčová fáze sezony, kdy prostě mají být nejlepší z nejlepších a oni tam začnou být jako nejhorší z nejhorších. Teď jako alibisticky, jak jsem četl snad, kdo to měl skončit potom fiasku v té Boleslavi? To pískal Hradil nebo Hrybik? Hradil, Renda. No, a Mrkva. No. Renda a Mrkvička. Tak jako jsem alibisticky četl, že už jak Kotleda nebudou pískat. Jako těžký. Kdyby rozhodčí byli více defenzivnější a ne tak ofenzivnější, budeme se mít všichni dobře. A jako to říkám jako člověk, který v základní části je schopný tvrdit, že OK, i když ti prostě rozhodčí vyhodí hráče třeba z nějakých blbých podražení nebo něco takového a ty jako ubráníš oslabení, tak pořád máš prostě rozhodnout, jo? Máš mít tu kvalitu. Ale prostě v téhle fázi sezony ty máš být přesně, jak se říká, jak hodinky ze Švajcu. Ty prostě jako rozhodčí tam musíš přijít plně koncentrovaný. Je jedno, že ti budou nadávat, je jedno, že tam na tebe bude řvát člověk nad důchodem a je jedno, že tam jako pak budeš muset něco vysvětlovat naštvanému Pavlu Grossovi. Je jedno, že tam na tebe bude hulákat tamhle Růžička. Tohle prostě ty se od toho musíš odprostit a nebude existovat, že tady jsem to nepísk, tak to nepísknu tamhle. Ne, prostě jednoznačný metr. Všude. To jako ty, když tam zebra přijede na zápas, tak nemáš poznat rozdíl. Ty rozhodčí mají pískat všude stejně. A když se to někde přiostří, dobře, budeš vylučovat víc, když to bude za hranou. Když to bude všechno v rámci pravidel, tak se bude vylučovat míň. Ale ty nemáš vidět rozdíl. Jo. Nebo takhle, všim si z toho, že by se třeba k nám do Evropy dostala situace, že by se vyloženě nadávalo na nějaký rozhodčí. Jako nejvíce to mluví o Liboru Suchánkovi a o bývalým obránci Sparty Travisi Gavrilecovi, který dělají zebry v NHL. Ale to je tak všechno. A nebo že se dostanou ty dobrý komunikace rozhodčích. A to si myslím, jako, že když se podíváš na ty komunikace v NHL, kde se bavíš jako s nejlepšíma z nejlepších, a pak se podíváš tady na pár frajerů, který ti po pár hodinách v kanclech se vezmou půl den dovolený a jedou ti rozhodovat zápasy o titul, tak to je prostě nebe a dudy. No, je to škoda, že to takhle je, bohužel, no. Mně teda jako přijdou i ty stopky dost necitlivý, že třeba ty 3 zápasy, jakože Beránek má ty 3 zápasy teďka, taky mi to přijde docela moc. Že jako když máš jeden automaticky a kdyby pak dostal už jako jenom jeden od té disciplinárky, mně by to přišlo lepší. A pak zároveň tam jsou zase nějaký základy, které jsou nepotresení. Proč Kundránek dostane za něco, za co tam někdo dostal na začátku základní části, že za to seknutí, myslím, že na Smoleňáka, už někdo to byl, dostal stopku. Proč Kundránek udělá to samý a tu stopku nedostane? A tady se udělá nějaký napomenutí. K čemu je to napomenutí? To jako znamená, že příště udělá podražení za 2 minuty, dostane stopku na 10 zápasů? Nebo co je napomenutí? Jako co to znamená vůbec? Prostě to fakt to nedává smysl, co se tady děje v té lize. To prostě nedává smysl. No hlavně, jestli k tomu si něco chceš, Davide? Já jenom, že jestli jsme se dostali v naší lize k tomu, že budeme dávat napomenutí, tak jsem zvědavý, co přijde dál. Ještě budou muset přijít poznámky do třídní knihy. No. Já se teda hrozně bojím toho, že kdyby v pondělí ten zápas byl nějak třeba jednoznačný a už by bylo jasný, že ta Sparta prostě postoupí, bylo by to prostě třeba 5 minut před koncem o 4 góly,
tak já se bojím, že prostě nějaký střih, jak jsem rozjel, jako by totálně zprasil a prostě mu ukončil sezónu. Fakt se toho normálně bojím, ne? Ale já jsem ještě chtěl jenom dodat k tomu těm stopkám. Dávejme pokuty, ale ne takový ty nesmysly jako 10%, to ti stejně jako. Ale nevěřím tomu, že ve většině případů ti to klub na nějakých mimořádných bonusech nezatáhne. Tam jako prostě nevěřím, že v těch větších týmech to nezatáhne klub za ty hráče. Dávejme klidně menší stopky, ale opravdu jenom, respektive stopky jenom za ty opravdu velký prasárny, jako byla třeba ta sekera na Řepíka a podobný. Nebo třeba jako dělal ten, no víme kdo, takový ten neoblíbený obránce, co se střelil kdysi Kvapila na Spartě, ale prostě za takový ty menší prohřešky dejte tam klidně jenom ty pokuty, ale ať je to pokuta třeba 50-60%. Jako ten hráč si pak 3krát rozmyslí, jestli něco takového udělá znova, anebo jestli prostě udělá ty 3 kroky navíc a někde si ho odveze na manťák a tam ho trefí. Jo. To si jako řekl úplně přesně. A to je, myslím, i to, na co narážel Jakub Korejs. Že on jako na jednu stranu se prezentuje, že chceme menší stopky a pak se diví nad napomenutím. Jo, ono to vyzní dost populisticky, ale myslím si, že kdyby si někdo poslech jeho vyjádření, tak řekne to, co já. Ale těch že stopek, prostě dávejme stopky. Těch stopek je prostě moc, pojďme dát tresty do konce zápasu a pojďme fakt dávat stopky za prasárny. No jasně, já za Pojďme to, že jo. Když Houdek rozjede urve někomu hlavu, to je jasná stopka. Ale takový ty jednozápasový stopky za takový to napadení, že tam prostě někoho tvrdě pozdě dohraješ. A jako jasně, dejte mu 5 do konce, pohoda, faul na 5 minut, jasně. Ale těch stopek je podle mě prostě moc. No jasně, hlavně to, že jo, hlavně... Teďka prostě Vary ve čtvrtfinále přišli od nejlepšího hráče a dost možná to tu sérii klidně rozhodne, že? Já tam teda, že Vary postoupí v sedmi. To je prostě škoda. A hlavně ten Beránek tam šel jak Lojza, jo, úplně, to prostě, jsem to nepochopil, proč tam takhle dělal. Myslíš tohohle Lojzu? Prostě cože? Myslíš tohohle Lojzu Skraváč? No. To se napíše dopis, aby poslal Vožílka do hry. Jo. Je to prostě škoda. Že nerozuměl ani slovo, ty brbláš, jak ten brblal. Teď brblá Lojza. No teď proto to říkám, že mu nerozumím ani slovo. A to ještě nejsem z Kravaře, ale z Prahy. No jo. Hele, máte k tomu ještě něco, nebo pojedeme dál? Jedeme bomby. Jedeme Sparta, jedeme. Nezastavujeme. Teď... Pojďme si trošku za to teoretizovat, to je hrozný slovo. Jo. Sparta v pondělí postoupí. Koho čekáte a koho chcete do semifinále, pokud to ta Sparta konečně urve a zlomí to střiněnský prokletí? Já chci Vary, nebo chci Boleslav. Jo, já bych to viděl podobně, a ta Bolka, ta už to neurve. A je to hrozná, ty prostě měli víc 3-0 zápasy a to byl taková prostě krádež a tu sérii to prostě rozhodne, protože ten hráč už si to pohlídá. Já fakt bych to tý Bolce přál, jako jsou mi mnohem sympatičtější než Hradec. Ale já jim prostě, ta série se plně otočila a otočila se potom úplně stupidně uznaným gólu. Od té doby prostě to jde s tou Bolkou z kopce a já už... Ale ono se to jako nezdá, ale ono takový rozhodnutí rozhodčího, kdy ti to vezme zápasu, dělá fakt hodně v hlavě, no. Dělá, no. A tak jako, teďka jsme se o tom bavili 20 minut, už to jako asi úplně nemá cenu rozebírat, ale prostě takovýhle chyby se tu nemůžou dít, prostě to je asi katastrofa, to je tragédie. Hele. Já si upřímně myslím, že půjdeme teda na vítěze, pokud postoupíme. Tak mi tam furt vychází to Brno, protože myslím si, že Brno udělá Vary. A Vary to by byl hezký výjezd, to by bylo fajn, ale spíš to vidím na to Brno. A to bude hrozně těžká by bylo série. super. No tak tam máš zase malý sektor. A tak jako to rozkoupíme, teď Bolka teď vyšla vstříc Hradci a dali jim sektor navíc, že jo? Fakt, jo. Ani nevím. Meni to i psali, že jim děkujou těm fanouškům, že vyprodali další sektor, že jim vyšli vstříc a oni se vděčili tím, že tam odmontovávali plexy. A co to je za nápad, že budeš montovat plexy, ale jako... Nevím, to je o zranění hráčů, že jo? Ale to fakt, to je prostě, já ty lidi nikdy nechápu. Ale jako jo, Bolka by byla fajn, blízko, kdyby nám teda zvětšil sektor, tak by nás tam bylo dost, mají ten dobrý párek v rohlíku. Jako, no to je důležitý, že jich tam vždycky sní.
A na No, Chramouský 5, tyjo, když jsem četl, já si jich tam taky Jo. dám vždycky 2, prostě je to tam super. Jo, to jsem třeba nečetl, ale jasný, jo. A tak jako ve Varech je zase docela dobrá klobása, upřímně. Takže jako... Měl tam dobrou hospodu, když jsem tam byl naposledy na zápase, ale to No, nedopadlo špatně. ale v Brně to není dobrý. To v Respektive Brně takhle, není dobrý. můj poslední věc s kamarádem do Varu dopadl hodně špatně. Jo. A koho teda myslíte, že bychom dostali, kdybychom to urvali? Taky vám tam asi vychází ta kometa, ne? Když jako Hele, prostě jakoby, když budu říkat procentuálně jako rosterem, tak Kometa a pak Boleslav je. Jako Boleslav furt může vyhrát, že jo, jako oni v tom Hradci vyhráli dvakrát, oni tam vyhrajou ten pátý zápas, pak nějakým způsobem urvou 6. doma a světe div se, když Sparta postoupí jde na Boleslav v semifinále. Jo, hrozně bych jim to přál. Já mám, že Boleslav postoupí v 6, že už si to nenechají vzít. Myslíš si to? Myslím si. Mně přijde trošku zlomený teda, no. No a to je právě to. Budou nasraný, umlátí tam jeden zápas, budou mít momentum a pak to dotáhnou. Ne, jako fakt bych jim to přál. Jak jako v těch sériích, těch Pardubiců s těma Budějkama a ta Kometa s těma Varama, tak jako jasně. Jako Spartan v obou sériích mám jako ten méně oblíbený tým, ale jako jim je to v podstatě fuk, tak v tamtý sérii Bolka bych si fakt to přál tý Bolce. No ne, ale celkově jako i ta Boleslav. To ani nemusí hrát Buchta. Ale i ta Boleslav jako celou dobu hraje, celou sezonu hraje takový ten hokej blízký tomu, co se hraje v playoff. A trenér Král je dost zkušený a hlavně dlouholetý hráč, ale jako on bude vědět, co přesně ten tým potřebuje. A co se týče Vardu, tak ty mají moji sympatii, jak ten klub prostě vedou. Líbí se mi, jak to dělají, jak to má všechno smysl a ten tým bude mít velkou budoucnost. A myslím si, že ten drive je to, čím můžou tu Kometu porazit. I bez Beránka. Jo. Který bude, až se vrátí, jestli se ještě vrátí v té sérii, tak bude jako to momentum, to ty Vary zase posune o level dál. Jako ono, víš co, my jsme si taky jako přece ono říkali, že Vary jako předkolo možná budou hrát třeba i v baráž a jako pak všem vypálili rybník. A ono se jako ukazuje. Já třeba nemyslel. No hlavně, když si vezmeš Reunánen, pak je tam jako ten brankář jeden, kterýho nemáme moc rádi na Spartě. No hele, teda ale jako jsem zvědavý, co bude dělat Jirka Kalous, když musí sehnat teďka jako místo to Tralmaxa, no. To, jako, to nebude úplně jednoduchý. Napadá nějaký návrat ze zámoří. Tam určitě mají hodně hráčů. No, možná, no. Já nemám úplně nevím, co s těch 20, Rimon, ne? Ten je možná ještě v zahraničí. Jo, ten tam podle mě ještě třeba bude zůstat, jako tomu není hodně. Tomu, a nebo si prostě stáhnu nějakého Čecha, že jo, z AHL, který se bude chtít vrátit. No. Možná našemu soupeři, že jo, tak ten Teplý, tomu se tam taky moc nedaří, odchází Grieger. A teď Teplý je v Třinci. No jasně, ale mluvilo se i v sezóně, že by ho mohli jako někam vyměnit. Vary umějí tyhle hráče využít. Je to pravda. Ale Rimonovi tomu je 20, ten se ještě vracet nebude určitě. To byl sám proti sobě, podle mě. Má teďka víc než bod na zápas v juniorce. Jasně, ale pořád se tady bavíme o týmu, který ty mladý hráče umí hrát, že? Takže on tam ten prostor dostane. Uh-huh. Ale myslím si, že jako musí někoho syna určitě, ale nemyslím si, že zrovna Rimona. Tak to byl jenom takový nápad, že oni sbírají ty mladý hráče často i odchovance. Jo, já vím, že ty bys si jako přál ty kluky. Mladý tady mít, no. Ale tak neříkám jako všude, že jo, ale prostě myslím si, že v top 6 jako v každém týmu by jeden takovej hráč 20 měl být. Uh-huh. Tak koho do Sparty, pojď. Mára Daníček, ne? Tak jako, hele, Mára Daníček by byl dobrý, kdyby těch 5-6 zápasů základní části si odehrál v té bottom 6, aby si to odzkoušel, ale pak ho prostě musíš dostat do té pozice, že jo. Do té pozice v těch top 6, do té pozice, kde je zvyklý hrát. Jako co s ním uděláš? Ale já si myslím, že Mára Daníček tu úplně jako nezůstane. Tam si myslím, že ten jako udělá v létě výlet do Ameriky. No jasně, dobře, tak ať ho udělá. Ale co tam máš dál? Máš tam Ondru Hrabíka, který by to mohl teoreticky hrát. Máš to. Ale Ondra Hrabík není hráč pro top 6, to se na ní nezlob. Tak jako ne ve Spartě. Koho tam máš ještě produktivního? Fábryho v juniorce, který by tu šanci mohl dostat, pár zápasů už dostal šanci. Osobně jako jsem dlouho čekal, že by tam mohl být konečně Vytouch, ale
toho se prostě stal už hráč jenom jako pro bottom six. Bohužel. Jakože Michal Vitouch by se mohl objevit příští sezónu. Teď dal 2 góly za Litoměřice ve Zlíně, pokud vím. V Gottwaldově. Ale jako David Vitouch je podle mě mnohem lepší než Michal Vitouch a ani ten se do té top 6 nedostal. Ale když si tam jako náznaky měl, že ho Jandač zkoušel na centru mezi Chlapíkem a Tomáškem. A to jsem si říkal, že už je konečně ten game changer, kdy nabere ty zkušenosti a dostane se tam, ale prostě jako to bylo i to, na co jsem kdysi narážel, že si myslím, že pro Davida Vitoucha by nejlepší věc, co může nastat, je, aby příští sezonu v té Spartě nebyl a šel někam hostovat. Aby si tu roli v tom jiném týmu vyzkoušel a dostal se do ní. Protože... Já si to taky dokážu představit. Mimochodem Vity včera jenom 3 minuty, jo. A to byl napsaný normálně jako centr čtvrtý liny. A já nebyl 13. a odehrál vlastně o 10 minut víc. Tak tam šlo spíš jenom o nějaký čechry na papíře. Jo. Včera už nebyl psaný Leonen 13. na třetím, ne? Byl včera Jany 13. Tak to jenom nechali napsaný a podle mě to nějak prohodili. No, podle mě taky, no. Hele, ale já toho Vita mám hrozně rád. Já jsem jako rád, že tady zůstal, ale dokážu si představit tu hostovačku. No, ale to je můžeme to nakopnout. To je to, na co narážím, že jo. Ten hráč, ten potenciál, co v něm byl, tak byl, aby byl solidní, dravý, levý křídlo, něco jako býval ve svým primu Honza Buchtele. Proč se to s ním nestalo? Jo. Špatná výchova hráčů na Spartě, nedokáže s ním pracovat. A to je to, na co celou dobu narážím. Že prostě Sparta si ty hráče neumí zapracovat. Hele, kdyby si ho dal mezi vedle Chlapíka a Špačka místo Horáka, dobře, tak nebudou tak zkušený, budou tam mít mladýho kluka, který tam bude lítat jako splašenej, ale myslím si, že jako kdyby hrál vedle nich 2-3 zápasy, tak on ti pozbírá 4-5 bodů úplně v pohodě, protože oni mu to připraví. Oni mu řeknou, kam si má stopnout, kam si má najet. Jo, to máš asi jako pravdu, no. Ale jo, jako máš recht. Nebudu ti oponovat, uznávám. Můžeš. Ne, já s tou souhlasím, takže nemám důvod ti oponovat. Ale teda, to bychom asi měli. A jestli teda jako chcete nakonec ještě ztratit pár slov těm ostatním sériím, teda jako Volku s Radcem jsme už asi probrali, jestli chcete něco říct ještě ke komentě s Varama nebo k Pardubicím s motorem, tak klidně můžete. Pardubice se nebezpečně zvedají. Teda mě přijde ten motor jalovej. Stator jim to hodně usnadňuje. Jo, jako tam fakt hraje gulaš, no. Mně přijde, že ten Zohorna vůbec není v tom svém playoff modu, jak hraje proti těm svým. Takže se do toho prostě nějak nemůže dostat. Já si myslím... Když tak teda ještě pokud máte nějaký dotazy, tak my tu nějaký máme, ale můžete klidně ještě napsat, napište to pod poslední příspěvek, úplně v pohodě, dobrý. My tam vám na to rádi Já tu mám taky 3 ještě. Jo, teď já právě taky. Takže jestli a kdokoliv posloucháte, tak klidně napište. Každopádně mě ten Zohorna přijde, že není vůbec ten playoff Zohorna, který ho známe letos. Je to jednoduché, jako Budějovice jsou letos trapný a nezasloužili si to. Myslím si, že Liberec jakoby s tím, jak sundali tlak z Pešána, příchodem toho Birnera, tak si myslím, že by byli pro Pardubice mnohem těžší soupeř. No já jsem nečekal, že ten motor je udělá ten Liberec. Mimochodem, Davide, proč se nám odpělo zmluvení? Počkej, já ti tady hnedky vrátím, už si zpátky, pojď. Nečekal jsem to. A myslím si, že ty Pardubice klidně udělají v těch 4 zápasech. A pak se uvidí, pak podle mě ten Hradec a tam to může vyhrát kdokoliv, protože derby nemá favorita, jak se říká, že jo. Jestli Hradec otočí z 0-2 na 4-2, tak můj tip teďkon, kdyby to mělo být Pardubice Hradec, tak postoupí Hradec. Myslíš si to? To já vůbec nevím. Já jsem ty Pardubice neviděl tak dlouho, abych je mohl soudit. Ale jako viděl jsem ten dnešní zápas z části a viděl jsem, myslím, že první a ten motor se mi vůbec nelíbí. Takže myslím si, že protože oni postoupí jako motorika, nehrají liga za sebou, jako by se musel stát zázrak.
A myslím si, že až jsem jako těžšího soupeře, tak můžou tvrdě narazit, ale taky ne, taky to tak být nemusí, jako furt jsou hrozně silný, že jo. To fakt na papíře je jako neskutečný, jako v sezóně to nebylo nic moc, ale pořád máš prostě první lineu Červenka, Sedlák, Smejkal, že jo, to je bomba. Myslíš ta Sedláka a co dělá teďka reklamu na nějakou kosmetiku? My příští rok Já to neviděl. Já ti to pošlu na Instagram. Já to viděl, prosím tě. Jo? Tak Mikliš tam s ním může dělat reklamu na šampon na hustý vlasy. Když jsi viděl, prosím, Sedlákovou reklamu na kosmetiku, prosím tě. Hele, myslím, že Míra Štěpánek, tak mi to někam psal do komentáře a na mě to pak dneska vyskočilo, když jsem si scrolloval Reelsama na Instagramu. Jo, na mě dneska vyskočilo video nějaký na Instagramu, že tam Honza Košťák typuje, že Sparta vyhraje titul. A úplně jsem si říkal, jo, to bylo oficiální Vítkovický video, to jsem taky viděl. Jo, a ty jako... asi jako díky, ale... Jo, dobrý, no, tak jako by tam většina hráčů hlasovalo, protože Sparta vyhraje. Jo. A Davide, máš tam prsty? Já jsem to natáčel, to video. Jo, no jasný, jako... David nám tady vyjednává nějaký družby, nebo nevím, co to má být. Ale co ty otázky? Ne, teď přece podle Twitteru víme, že Sparta má družbu s Hradcem, ne? Nebo jako... Počkej, já mám družbu s Hráčem Makadaň. Hele, my nenávidíme všechny, jo, takže... Já mám družbu s každým člověkem, který je normální a nechová se jako čůrák, takže... Teda, sakra, doufám, že nedostaneme. Teď dostaneme červený $1 na YouTube, musíš to vypípnout. Ne, já to vypípnu, dobrý, já ti to vypípnu, to ti ulítlo. To je v pořádku. Hele. A teda ještě tu poslední sérii, tak kometa Vary, tak tam si myslím, že ta kometa to urve. Vary v 7. A ještě... Jo, Vary v 7. Rozhodl o tom Beránek. Jo? Jako hloupej faul, ale to je fakt lož za ten kluk, ne? Že taková sezóna, 30 gólů a pak uděláš playoff 2 fauly na suspendaci. To prostě... Mě jeho normálně líto, ne? Že to je fakt škoda. No ale on jako... Je to blbost, co udělal, ale jako z mýho pohledu on udělal to, co by jako kapitán dělat měl. On do toho šel prostě příkladem, že jo? Šel do toho jako ta hvězda týmu, udělal prostě blbost ve vyhrocených zápasech. Teď si to slízne a může týmu dělat maximálně tak morální podporu, jo, ale jakoby... Mělo toho jít tvrdě, ale ne tak, aby dostal 3 zápasy, jo. Hele, vem si zase to, že Vary jako poslední léta končily v předkolech. Takže pro všechny z nich je to jako větší teďka to, větší zápas. Jasně, Giger něco měl s Libercem, že jo, Černoch, ani nevím, jestli si to vyzkoušel na Spartě, ale myslím si, že ne, že jo. Pokud vím, tak on tady hrál to finále s Libercem, pokud vím. Černoch? Kdo? Černoch, no. Ale teď nechci kecat, jestli v tom týmu byl. Jako podle mě v týmu byl, ale nevím, jestli to nebyl spíš ten hráč, co pendloval na farmě. Ne, Jirka Černoch normálně playoff 2016 hrál. To jsem si skoro jistý, kluci. Ale já jsem koukám na to 2015, 2016. Ne, to bylo 2014. Počkat, to 15, 16. 2016. To hrál. Nehrál v playoff ani... Jo, počkej, hrál 15 zápasů v playoff, jo. No, teď jo. Vím, co říkám. Hrál 15 zápasů, to znamená, my jsme to měli jak tam? My jsme šli 4-1 přes Zlín. To hrál 15. To je 5. Pak jsme šli přes 5 zápasů. 6 nebyla Plzeň. 6 byla Plzeň, to je 11, a pak bylo 6 Liberec, takže 17, takže 2 zápasy neodehrál Černoch, to znamená, že v Liberci v tom finále hrál. Takže on má nějaké zkušenosti. Podle Elite Prospects tady vidím, že měl 6 zápasů za juniorku v playoff, 8 za Ačko a 4 v Benátkách. Ale nevím, jakoby, co to bylo za zápasy. Ne, na Live Sportu je daleko víc těch zápasů. Ale to je asi jedno, pánové. Dáme ty dotazy rychlý ještě? Jo, pojďme na ty dotazy. Tak začni. Okay. Ale tak můžu začít? Nebo... Začni, já tady mám připravený pokračuj. Tak já mám na začátek, jestli máme nějaký předběžný info, v kolik přijela familie a zda zase jí vlak v Libni, tak máte info. Ne, to nemám takový info. Já mám info, že náš ministr pro hybridní válku Roman zase přesně vlak až na Hlavák, aby to nestihli. Klasicky, nebo ideálně ale až do Vršovic. Já bych je nechal projet až dál.
Až třeba do Plzně. Na zahradní město. Nebo do Berouna bych je poslal. Ne, to ne. Není problém. Já bych je poslal do Loděnice, aby dostali trest výjimečím. Nebo v Pardubicích zastavíme vlak a dál se nejede. No, tak oni mají to hezký video, že tam dělali tu mašinku, ne? S tamníma. Ten asi nejhorší video, který jsem kdy viděl. A dál tu máme dotaz od našeho oblíbeného Michala. Jaký máme názor na Michu. Mně se Michal líbí, jako. Mně taky, ale Jako dovedu si představit, že by měl hrát ve vyšších lineách, aby se ten důraz zužitkoval i bodově. Hele, Mika je super komplexní hráč, akorát po tom zranění to furt ještě není ono, mi přijde. Ale teď přidal na důrazu, v tom čtvrtfinále přidal hodně na důrazu a jako zvedá se. Já si myslím, že pokud postoupíme, což teda klepu, doufám, že to slyšíte, tak jakoby podle mě, když přidá ještě trošku víc a čím víc se budou stupňovat zápasy, tím víc ještě přidá a bude to dobrý. Ale mám si zatrenérovat, klasicky. Já si myslím, že mě by měla být lejna Selomeky, Lajunen, Forman. Selomeky, Lajunen, Hrabík možná, Krištof. Když ten Krištof hrozně vyhořel, no, zatím. Já si myslím, že Krištof dojel na tu hloubku kádru Sparty. Víš, že tam nemáš jakoby teďka 4 útočníky, ale máš jich tam 10, který ti umějí dát gól a bodovat. A on, který to táhl na začátku, tak se teďka to zase převzal jiný a zase přijde jeho čas. Jo, přijde, no. Ale jako není to úplně ono letos, jako, že on letos ještě nedal gól. No jasně, no. Ale vem si, to je to, na co narážím, že prostě on, kdyby byl tak dobrý, že ti potáhne ten tým, tak jako dneska už se bavíme o hráči, na kterého se jezdí 6 scoutů z NHL a dalších 10 ho sleduje na videu. Kdyby pokračoval v té formě za začátku sezony. Ale jako furt chodí před tu bránu, furt tam cloní, takže jako zase jako nedá se říct, že by byl úplně jako k ničemu. No, kdyby to nedělal, tak by k ničemu byl, že jo? Ale to je od toho přišel, že jo? Aby přitvrdil na důrazu na tom screenu. Jo, ale je pravda, že jako padá z nějakých 16 minut na zápas, už teďka padá spíš k 10, no. Kousal loni taky končil ve čtvrtý lině playoff. No, což jako kousal do čtvrtý liny, jako to nebylo úplně dobrý, no. Ale mohl si to sám. Jako, ne, uvidíte Kousy, teďka jako Kousy je teďka nejšťastnější, co kdyby byl a ten daleka takových gólů, že ho vyhraje bodování playoff. To nemá kam. To vyhraje Míša Moravčík. Tak další dotaz má. Tady je dotaz na pana Venslíčka, že myslím si, že byste měli probrat ještě Vítky, kluci, když už jste zmínili Honzíka. Tak co myslíš, Davide? Něco o Vítkách nám řekni. Jak Vítky? Proč Vítky? No, něco o Vítkách, je to dotaz, musíš odpovídat. No, tak co si budem? Vítky neměl úplně nejpovedenější sezónu letos. Vzhledem tomu, že jim hrozila hodně dlouhou dobu baráž ke konci základní části, tak díky tomu, že vlastně koupili Varaďu, tak se z toho docela vyhrabali a teda všechna čest Vencovi Varaďovi s tím, co vlastně předvedl a jak ještě potrápil vlastně teď čtvrtfinalistů Karlovy Vary, protože tam nechybělo jako moc. Mohlo se jít do prodloužení 5. zápasu předkola a Vítkovice klidně mohli hrát teď s náma čtvrtfinále, že jo. Takže jako za mě hodně nepovedená základní část, ačkoliv to na začátku vypadalo, že by to mohlo být jako slibný a dobrý. A jak jsem Vítky ke konci sezóny sledoval poměrně dost, tak udělali strašně velký progres a myslím si, že se to projeví v další sezóně a všichni budete koukat, protože Vítky v příští sezóně budou hrát top 6. Budou 13-2. Jo, dobrý, to už asi stačí, David, jsou to jako zbytečně rozhodně. Ne, já jsem to jenom řekl tak, jak to je a můžete si to tady někdo nahrát nebo cokoliv a až budou Vítkovice v top 6, tak vy to můžete poslat a já vám řeknu, že jsem měl pravdu. Já bych řekl, že Vítkovicím skončila sezóna a vůbec nás to netrápí. Ale pojďme dál. No, znám jednoho člověka, který ho teď trošku asi trápí, ale ale to je jedno. Jo, no co nevadí. Asi půjdu trochu proti proudu, ale líbilo se mi, kdybychom to pro zbytek v bránci střídali.
Stylem připomínající střídání kapitánského C pro domácí venkovní zápasy míra forma Vladimír Sobotka a to, že by startovací brankář pro domácí zápas byl Pepa Kořenář a pro venkovní zápasy by byl startovací Kuba Kovář. Tímhle způsobem by každý měl rovnoměrný příděl zápasů a pokud by oběma vydrželo zdraví až do konce a podávali oba top výkony, tak by nemuselo hrozit, že by ani jeden nemusel v případě střídání brankářů v průběhu nepříznivého vývoje zápasu nebo do dalšího zápasu v této nervy drásající sérii nebo do další série v playoff, pokud se tak už konečně dostane přes ten zatracený třinec, jí do toho zcela nedoschytaní. Pro mě ve Spartě není jasná brankářská jednička, protože jak náš Kořen a naše Kovárna jsou prostě vynikající gólmani. A to i když i oni mají někdy své nepovedené dny, včera ale risk s Kovářem, který naposled vynul 28. února, vyšel na výbornou, tak proč to neskusit znovu. Hlavně zapotřebí konečně v pondělí vynulovat ty chyby v obraném pásmu, po kterých obdarovaný třinec umí dát góly. A sami hlavně musí vyzrát více na Kazla, než oni dokáží vyzrát na Kořenáře nebo Kováře. Co si o tom myslíte, pánové? A to byl teda hrozný text. Hodně pěkně shrnutý. Já si myslím, že v tom textu je úplně všechno, co bych jako teď řekl, takže já nemám co dodat, podepisuji tlustým perem na papír. Taky ve finále. My jsme to vlastně rozebrali na začátku a myslím, že jsme se na tom shodli. I když teda za mě bych asi jsem teda víc teda pořád tým Kořen a toho Kovyho bych pomalu odsouval jakoby do té role toho safety náhradníka, kdyby něco hořelo. Ale já si zvládnu představit to točení teď jako v nějakých situacích, které jsme. Ale v moment, co tam půjde v pondělí Kořen a udělá prostě, vychytá to, tak my vyhrajeme, tak pak v semifinále znova Kořen, určitě ten první zápas. A pokud prostě v prvním zápase vychytá 0, tak tam musí jít v tom druhém, že jo? A pak pokud ji vychytá znovu, tak tam určitě půjde i ve třetím. Tak Sparta má hlavně výhodu, že bude všechny série začínat a mít 5. a 7. doma. Takže matematicky to vychází na Kořena. Jo. Ale jako já to točně taky zvládnu představit, ale v moment, kdy jeden gól nám prostě bude zeď, tak ho nebudeš měnit. To jako, tak to v playoff nefunguje. Ale kdybys tam hrál dlouhý prodloužení, tak určitě mu ten jeden zápas voraz dáš. Jo, to jo, jasně. Jo, to je zase jako jo. Ale jako nemůže, pokud jako jeden golman pak bude v topové formě, jak to nemůže fungovat jako v základní části, že budeme chytat 2-2, že jo. To by byla blbost. Každopádně Patriku, ale pokud jako budou oba dva vyrovnaný, tak ať si odpočnou, bude jako super. A Patriku, ty tam máš nějaký dotazy ještě, nebo? Já určitě vezme od toho, jak přišli. Michal se ptá, jak hodnotíte naše starší opory. Přijde mi, že i Sob s Řepou jsou letos skvělí. Já myslím, že... Sob mě strašně baví. Jak vyhrál ty buly, ten má asi 65%. A tomu plnou nejde vzít půk. A fakt jako Sob mě hrozně baví. Já to řeknu jednoduše, oba dva lepší než minulý rok. A jo, já bych ji taky řekl. No, pomáhá to, že je tady víc line a nestojí to jenom na nich. Řepíkovi pomáhá, že nemá Cčko hlavně. A Sobovi pomáhá, že jako když naposled, tak pořádně, že jo. To se musí. No, tak hlavně jde prostě i o tu hloubku, že prostě nestojí to jenom na nich a oni můžou hrát v klidu tu přeslovku 2, hrát si to všechno na klídek, protože vědějí, že když oni tam nebudou, tak tam bude ještě jedna a minimálně stejně kvalitní, spíš lepší formace, která to rozhodne. Jo, ale fakt ta line Řepa, Sobotka, Hitchman, fakt jako pěkný. Jako funguje to a dává to smysl a je to jako hezky se na to kouká. Můžu dál? No jestli k tomu ještě něco nemá David, tak můžeš. Pokračuj. Vašek se ptá, jak hodnotíte atmosféru v playoff a na konci sezóny. Jo, super. Davide? Je to jak výkony na ledě prostě. Čím blíž seš ke Rubnu, tím lepší je ta atmosféra. Ale já bych řekl, že všichni mají hlad a chuť. Po tom jednom, takže... Jo, a jako mě baví ty náramky. Jak to jako nezasuje to fandí, jak je to před tím zápasem, jak je to super. Jak mně se to líbí. A kotel super, krásná kartoniára, krásný choreo. Čas účtování nastal, paráda. Snad to bude pravda. Takže jako atmosféra super, jako kotel šlape, tribuny se přidávají.
takovej ten jeden chorál, teda spíš pokřik, do kterého se podle všechny ty tribuny, to byla paráda, určitě víte, o čem mluvím. Jo. To, jako to bylo, Hashtag díky Vítku. Jo, Vítek zabil celkem to, jako to se mu fakt povedlo. Takže super, jako pojďme takhle fanit v pondělí a pojďme dohnat za tím postupem, protože jako faníme skvěle. A ono, když ti žene prostě 17 000 lidí, tak se na to je projeví, že? To je pravda. Kdo, když ne my, když ne teď. Tak, to se řekl hezky. Ale pak je tu jeden, na který můžeme navázat na předchozí otázku, protože ten poslední vezmeme ze široka asi, to bude trošku na díl, ale koho teď do brány, Kořen vychytal 2 výhry doma, pak první venku prohrál, byly ty góly jeho chyba, Kovář nastoupil do 4. zápasu a tým podržel, chycený samostatný únik v prodloužení zejména, ale koho tam poslat na ten 5. zápas, ptá se Vojta. Kořena. Protože je lepší. Ale tak to vidím já. Já jsem zastánce toho, že vítěz na sestava se nemění. Takže Ale- za mě Kovář v pondělí teda. V pondělí, až prostě budu na cestě do arény a uvidím tu sestavu, tak ať tam bude Kořen nebo Kovy, tak to obojí budu chápat. Protože oba jsou to skvělí brankáři. Myslím, že Roman Malek ve studiu, když se o tom byl, tak taky říkal, že by tam dal Kořena. Jo. A jako Roman Malek tomu jako docela rozumí. Má něco odchytanýho, co si budem. Tak on byl ten, No, jako jak když si to? pár těch hnů v tom playoffu udělal, víš co, ale jako nějak extra moc. Málek podle mě byl v té sérii, kdy v semifinále si Antoš dal ten vlastní gol z Bully a pak porazili Pardubice 1-0 v tom 7. zápase, nebo kolik to bylo, ne? Takže si myslím, že on asi bude vědět. Jo, tak on má hlavně rekord v počtu vychytaných hnů v To playoff. bylo v základní části, ne? Těch 12. Mhm. To je myslím jenom na základní části, ale počítaj. Každopádně Kovy včera podržel, zároveň Kořen podržel ty první 2 zápasy doma a ten třetí jako jo, mohl to chytat. Jako obrana úplně nepomohla, ale tam v tom třetím gólu se podle mě zbytečně jako brzo přesouval, že ještě ten Kundros nebyl úplně za osou branky a on už jako tam dělal ten pohyb doprava. A nějaký ten gól předtím tam taky, jak tam šel podle nějak brzo do toho zákroku, ne? Takže tam pak se přesouval a on mu to poslal pod betonem, tak nějak už to bylo. A takže takováhle chyba se prostě stane, ale já bych furt se spíš přikláněl k tomu, že by tam měl být ten Kořen v pondělí. Ale chápu obojí. A trenéři tomu rozumí víc než já, takže Kořen time. uvidíme. Já si to taky myslím, no. Jako co si budem. Tak možná poslední. Jo. A tady komentář, Kovej se toho nezblázní, když bude sedět pro Kořen důležitý chytat v pondělí pro psychiku, což tu píše Kraken, tak i to může být pravda. Počkej, ale Kraken je náš nový grafik, který jsme zapomněli uvítat. Jo, to je pravda. Moc děkujem Kraken HCS za krásnou grafiku, seš nejlepší. Uvidíte již v pondělí. Hele, řeknu to takhle, na to, že je Skladna tak solidní. Jak Traumax do NHL. Na to, jak pije málo piv, tak jo. Jo. A ještě nějaký dotazy tam máš, Jo, nebo jeden. už zavíráme? Míra Štěpánek se ptá, proč se tam tak špatně hraje do zatažené obrany, přitom individuální kvalitu tým má. Hele, jako... Já nevím. Souhlasím, hraje se nám špatně, ano. No. Hraje se nám špatně a jako individuální kvalitu, aby jako někdo fakt sebral ten půlku a projel tam mezi těmi 5 hráči, tak okay, Hitchman to zvládne, Špagr taky a Chlápa asi taky, ale ty jako nemůžeš čekat, že prostě třeba, nevím, Ondra Nejman si vezme puk a projde kolem 5 hráčů, jako všichni pošle na párek a zavěsí. Tam jde o to si to nahodit a jet za ně, jak jsme několikrát slyšeli z kabiny, že jo. Nahodit a do souboje, no. Přesně. Takže jako, a prostě Sparta proti tomuhle jako moc neumí, no. To je ale velká chyba a to se musí odstranit. Ale jako ono to už neumíme x let, to neumíme od posledního titulu. To je pravda, ale ono to není úplně taky jednoduché do těch 5, že jo, a pak proti útok otočíš rychle tu hru a jedeš a najednou se jedeš do 3, že jo, protože ten jeden útočník tam stejně bude. Je to těžký proti takhle pevný obraně se prosazovat, prostě jako to jako, kdo to jako umí vyloženě? Nejlepší týmy. Jako, a jako je v Česku někdo, kdo to fakt jako zvládá? No vzhledem tomu, že posledních 5 let vyhrál vždycky 13, tak ne.
No, protože prostě jako Třinec už takhle hrá 5krát, tak Jo, ale tak extraliga pro tebe nemůže být měřítko. Ty se musíš srovnávat s nejlepšíma týma na evropský úrovni, který No jsou tak- daleko dál než jako ten Třinec. jasně. Jako kdyby jsem přijel Feriesta, tak prostě ten blok jako se asi Kdyby jsem rozbije, jo. přijel Nebo kdyby Feriesta, jsem- tak těm polským zoufalcům dá 5-1 a jako Mhm. pak bude Daňo brečet u rozhodčích jako proč jich nevylučíte? A Moták si bude stěžovat, že se mu tam jako nelíbil zákrok. Hele, ale Feriesta ten by to byl schopný uhrát i na individuální kvalitu, podle mě, no. Nejenom na to, že by jako rozbili ten systém, ale že prostě by byli lepší jako ve všem. Hele, hlavně abych to vzal ve zkratce, tak jako každý tým má umět hrát 4 stylama, který ve finále budou tvořit ten jeden obraz toho, jak ten tým hraje. Ten tým má umět klasický útočný styl, kdy hraješ proti slabšímu a tlačíš. Ten tým má umět hrát trpělivě, to znamená, když narazíš na stejně kvalitního soupeře, v tomhle případě Pšonky, abys prostě si tak nějak jako to šolíchal, bude Hele, tam a občas... ta Sparta moc neumí ten vyčkácí styl taky, podle mě. Hele, já jsem to chtěl doříct, jestli můžu ještě teda vrátit Jo, se jasně, k tomu. sorry. S tím, že ta bude tam to vyčkávačka, když se bude čekat na tu chybu soupeře, kdy jim to prostě dobře vezmete, ujedete, dáte gol. Pak máš umět ten styl, kdy hraješ proti jasně silnějšímu jako v CHL, kdy prostě budeš dobře blokovat střely, budeš dobře hrát v bloku, budeš chodit do rychlých breaků, budeš mít 15 střel na bránu za zápas a dáš z toho 4 góly. A dostaneš minimálně 1 nebo 2. Jo, tohle ten tým musí umět, s tím, že pak ještě je tam ten čtvrtý, a to je, když prostě hraješ v 6 na konci a dorovnáváš. Tohle ve finále tvoří ten jeden projev toho týmu, co musí ta Sparta umět. Jo. Mimochodem, David už nás musel opustit. Už je 10, už má večerku, víte co, no. Tak. Je 2 hodiny po Takže- večerníčku, ne? Nebo v kolik se to vysílá? Všem vám děkuji, že jste tady byli a přeji vám krásný večer. A já se teda vrátím k tomu, co říkal Patrik, tak ty máš prostě pravdu. Že musíš umět všechny tyhle ty styly a Sparta z nějaký z nich prostě neumí. Já myslím, že takový ten vyčkávací hokej, kdy jako ty potom tak šolícháš a čekáš na tu šanci a pak to do nich prostě pošleš, tak to jako jsem Spartu neviděl jako hrát úspěšně. No, já jsem viděl loni. Loni, jo. No, do 4. zápasu. Tak to s tím Třincem Jo, okay. zvládli hrát. OK, 3 zápasy, OK, ale tak to je furt malý Jasně, pak se prostě prohráli 4 v řadě a bylo z toho největší... Tam se to prostě zbořilo. Tam podle mě se zbořila hlava taky jako z velké části. Tam se to úplně rozsypalo. Tam to nebylo jenom stylem hry, že jo, tam jako... Tam, jak by řekl Antoš, byl to hnus. Hele, jako mě se potom po roce furt jako blbě mluví, ne? Že já jsem z toho furt takový jako... Ale ty jako tohle nesmíš řešit, že jo? Když jdeš hrát, ať už jdeš hrát cokoliv, a jedno, jestli jdeš hrát jestli jdeš na okresní soutěž gymnastice, jestli jdeš hrát šachový turnaj, jestli jdeš hrát školní turnaj ve florbalu proti Ačku a ty jsi ve Bčku, anebo jestli jdeš hrát o jakýkoliv titul v jakýkoliv soutěži. To jako ty prostě nemůžeš mít v hlavě to. To je jediný, co tebe musí zajímat, je ten tvůj zápas. Uvědomit si to, co proti tobě hraje a věřit tomu, že to, co uděláš ty, takže jsi dostatečně dobrý na to, abys ten zápas rozhodl. Každopádně, co čekat od Třince v pondělí? Zákeřnosti. Asi to, co vždycky, že? Zákeřnosti. Simulace. A blok pevnej. Ty budou sát 5 na červený od začátku. Jo, to jako to bude jako nejsilnější defenzivní práce v historii asi. A tady... Protože oni jsou ty kluci nervózní, jako ono to na nich je vidět. Daňo ten tam začne štěkat jak čivava, nějaká popradská na rozhodčí, Moták ten tam jako řekne a Kovařík to samý jako nějaký keci do novin, jako nejsou úplně. On podle mě je nějaký bořech, ne ten Daňo. No. Takže on podle mě se nenarodil ani v Severním Uhersku, ale že se narodil někde jinde, myslím. Že se narodil někde v Německu nebo v Rakousku, mám dojem. Vůbec ne, když se narodil Marko Daňo, je mi to už úplně jedno. Já bych něco řekl, ale to si myslím, že by se mohli dostat ten vykřičník na YouTube. Jo, přesně to neříká, já to nechci vypípávat.
No takže Sparta Hold bude muset vyčkávat a rozbít ten blok a jako zlepšit ten přechod tým modrý, no, jako ono je to hrozně těžký, ale prostě musíš to prostě nahodit, projet mezi těmi 5 a vyhrát ten souboj. Hele, ale tam jde o to, A udržet puk a pak máš ten puk v tom útočním pásmu, musíš tam zamknout a prostě zamkni to, zámek a grilluje a prostě ugrilluje, takže to bude gól. hele, tam je potřeba, co je potřeba udělat, je to, aby ty puky chodily rychle, aby ty útočníci byli v pohybu, aby prostě se nezastavovali, aby když se rozjedeš, tak prostě jedeš. A ten obránce prostě přijede červenou, nastřeluje to a jedeš prostě, nemůžeš se zastavit. Mhm. A to, co se dělo teďka 2 zápasy v Třinci, bylo to, že ty hráči jako se rozjeli, zastavili se a koukáš tam, jako když koukáš na to na obsluhu, jak ti čepuje pivo. Hele, já věřím, že ty kluci ví, že budou před plnou halou, mimochodem jako za den a půl vypadat 17 000 halu, to je bomba. To by se jinde v extralize nestalo. No to by se nestalo jako nikdy, teď jako někde mají problém v jednom nejmenom Haky tam ani to čtvrtfinále nevyprodali, že to mají 10 000 halu, že jo. Jako, Myslíš, jaký tam? V Kadani, že mají 10 Jo, halů ty- pro 10 000? aha, a nebyla vyprodaná, no. Je, že Ale by Kadaň jako, hrála nějaký čtvrtfinále, nějaký krajský ligy? Každopádně, hele, požené 17 000 lidí, ty kluci budou bojovat. Oni vědí, že můžou konečně ukončit tu hru za vládu a to je proto všechno, podle mě. A jako upřímně, já fakt věřím, že to urvem v to pondělí. Že my ty goly dokážeme dát, což se ukázalo. Teď my jsme dokázali dát gol rychlým založením útoků v tom prvním zápase, dokázali jsme prostě dobrý vstup do pásma přihrávka na volného hráče, dokázali jsme dát takový ty v úzovkách hnusný góly z těch dorážek, dokázali jsme dát hezký zasloněný gól, dokázali jsme dát one-timer z přesilovky, dokázali jsme dát nahození a teď, prostě my dokážeme dát jako takový góly, ne, že to prostě něco tam padne v to pondělí a my to, prostě to urvem. My prostě musíme už, jako já už nechci hrát s Třincem nikdy. Už prostě konec. Já jo? si myslím, že kdyby se s Třincem opakovala historie v Setína, tak se nikdo zlobit nebude. Nikdo by se Postupný nezlobil. pád, krach, to by bylo něco. Hele, je v extralize větší nenávist než Sparta a Třinec? Podle mě byla s Kometou, když vyhrál 2 tituly. V současnosti podle mě není, co? Tak tam jde o to, že ten Třinec si za to může sám. Jako víš co, hele, s Kometou jsou to vyhrocený zápasy, protože tam je to prostě historicky daný i jakoby tou českou osobností. Jo, Pardubice u Hradce, tak ty vylezli z kanálů, kde byli schovaný jako krysy, protože se jim začalo dařit po tom, co tam napumpovali peníze. No a jako co ostatní týmy, tak jako když se hraješ v Plzni, tak jako dobře, najdeš tam nějaký lidi, kteří ti budou nadávat, zahraješ si s Olomoucí, tak jako tam prostě nikde nemáš tak toxický komunity jako v tom Třinci nebo v Pardubicích. Jo, ještě tady Vašek píše, hlavně v pondělí nesmí dostat první gol, pak to bude hrozně těžší otočit. Jo. To prostě, oni dají ten první gol a pak postaví bariéru na té červený a modrý a... Tak v tom druhém A zápase budou- to trvalo jenom 14 minut, že? Než tam Horák doklep toto z toho brankoviště. Však tady ještě někdo, tady Kingfisher prosí o odkaz na náš YouTube, tak já mu ho pošlu. Je to v tom komentáři, ten odkaz na ten YouTube, jo? Jo, na YouTube je stará grafika, to budu muset nahodit po tom webspaceu ještě. No, každopádně už jsme asi probrali všechno, ne? Prostě jako... Jo, asi jo. Hele, recept na pondělí, jo? Nedostat první gól, nenechat se vyprovokovat k nějakým úplným nesmyslům, zlepšit furt ten přechod modrý čáry, zlepšit, když už tam budeme, tak prostě držet v tom pásmu, když mít čas, tak je proměňovat přesilovky, hrát důrazně, ale nechat se vylučovat a nedostat góly, prostě, že to brankář zavře. A v ten moment prostě Spartu nezastavíš. Ne, já si myslím, že to dopadne tak, že omylem tam půjde slonit na screen Niko, omylem tam trošku zajede
omylem tam trošku zajede do někoho z obránců, toho povalí na Kacetla, ten bude střídat, oni to dochytaj s Mazancem, který bude studený a bude to jednoduchý. Tak jo. No, tak každý máme nějakou taktiku, víš co. Důležitá je ta taktika, kterou má Pavel Gross. Když tak teda asi máme teda všechno, ne? Máme. Jo, tak já vám moc děkuju, že jste poslouchali. Záznam máte tady na Twitteru, na účtu @ZHM podcast. Budu to repostat na svůj účet, takže určitě sledujte nás. Mě i Patrika je účet ZHM. Budeme vám vděčný a uslyšíme se dřív, než si myslíte, protože my určitě všichni chceme co nejdřív probírat ten slavný spartanský postup, který určitě bude. Takže jo, nás sledujte. Zítra budete mít záznamy na YouTube, kde to přehrávání je přece něco pohodlnější, já jdu na tom teď ještě pracovat. Užijte si neděli, zajděte do kostela se pomodlit za postup Sparty, pusťte si večer hokej. Já do kostela půjdu. A taky si dám jogu ještě. A veganské Výborně, a zdravé vidíte. jídlo. Pro postup úplně všechno. Správně, Patrik, takhle Samozřejmě. se to dělá. Si vezmu své vítězní ponožky. Tak to je něco, co si mohl Tak nechat jo. pro sebe, jestli je nepereš. Tak krásný večer všem, mějte Hezký se fajn večer. a slyšíme se brzo. Zdar. Čau.